Nazdar, nazdar lidi, zdarec a ranec, je tu Český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího let's play na pokračování hru Pixelovánky 19. políčko. Kdo jste tu, neví, kdo nový, světla v zahradách, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí. Tak, teď hned. A to světlo svítí ve tmě. A my jdeme na to. My jdeme pokračovat na Pixelovánky. Tak, stlumíme tady zvuk. Tak, Mozilla stlumíme, Chroma zapneme. Tak, ještě musíme dovybarvit pár obrázků, takže ovečka nám zabečí a my musíme pokračovat. Je to náročné, ale my to zvládneme vybarvit všechno. Tak, pokračovat. Musíte být přihlášení k účtu, abyste mohli pokračovat, abyste nestratili svůj postup, jo? Tak, dívejte, už máme tolik čísel a je to pořád víc a víc těžší. Což je zajímavé. Tak, trojka je tady. No. Ale už se to začíná plést hodně. No, nul je tady taky spousta. Se líbí fakt, jak se to začne objevovat. Mně to připomíná hledání min v tomhle. Tam taky musíte. Vždycky hrozně. Tam se to taky objevuje, když klikáte. Sedmička, čtverka, sedmička, šestka. Tak, šestka máme tady. Po jednom, jo, tady je šestka po jednom. No už jenom jedna šestka zbývá, ale já ho nevidím. Tak, osmička. Devítka je tady. Desítka, dokonce desítka, jo. Tak to je zajímavý. Šestka? Nevidím šestku, tady je šestka. Nula od nuly pojde, se říká. Tak, trojka a čtverka, no krásný obrázek, výborně. Tak, ten se povedlo. Tak, další, devítka. To zvládneme, ne všechno takhle vybarvit. Tak, nula máme tady. No dívejte, zbyla jenom jedna. Tak jdeme na jedničku. Wow, hezky se to objevuje. Sedmičku máme tady, když uvidím. Tak, trojka tady. Tady taky. No zbytek teda nevidím, ale vidím pětku. Čtverku vidím tady. Tak, pětka, osmičku vidím hodně, šestka, to je tady taky hodně. Vždycky je dobrý dělat to, čeho je hodně. Tak, to je taky pětka, nebo šestka. Aha, to je tak malý, že já už nevidím ty čísla, se to dá přiblížit, kdo chce. A i kolečkem můžete používat to vybarvování. No, tak to je dobrý. To je dobrý, abyste byli v obraze, no. Mají to vychytaný tady. Tak to byla teda pěkná klikačka. 7, 9 a trojky. No, super, výborně, máme další obrázek pěkný, vymalovaný. Tak, jdeme na desítku. No, bender, to bude bender. No, pětek je dost, pětek je spousta. A já chci plechovku. No. Vidím dvojky, můžete začít od vrchu nahoru taky. Jednička, to je Homer Simpson. Vypadá to jako Homer, ale asi nebude. Je nula, nula, nuly je tu dost.
No a má tam dokonce Hero nápis. Má tu i nápis jedničky. No, Fousi. Má celý nápisy jsou. Pixelovánky. Dvojka. Tak dvojku moc. Tady je dvojka. Pětka. Šestka. Oči. Čtverka. A zbyde nám trojka. No a je to tady. Tak, ťupka. Takový Homer, ale trošku tmavý. Tak. Další identifikovaný. Jdeme na jedenáctku. Tak, šestku vidím. Dám tam šestku. Ale plechovku, plechovku. Bez plechovky by to nešlo. Depak. Tyjo, teď už je to... Přijde, že se to nějak přiblížuje úplně. Musíme si to přiblížit. Začneme od vrchu. Tak moment, mě už ty čísla ani nestačí. To je velmi zajímavé. No, to už není sranda. To už dokonce není v nabídce. Desítka tady není, musí zmizet nějaký číslo, aby se vám objevila další nabídka. Už je velmi propracované a těžké. Tak, ta desítka tady furt. Trojka. No, už je to těžší. A dvojky asi hodně. No, už nám zmizela, už se objevila i desítka právě. Tak už můžete vesele vybarovat. Jedenáctka se objevila taky. Devítka. No, to už není tak jednoduché. Osmička. Ještě šestkrát osmička, tady je. Čtverka, vidím taky čtverky. Pětky. Sedmička. Sedmička, sedmička, jednička. Tady máme jedničku, tady je další. Tak, výborně, jedničku máme taky za sebou, teď nuly. To máme trojku. Teďka už zbývá jen šestka a sedmička. Tak vidíte, už jsme se dostali pěkně daleko. Tak, to je pěkná klikačka. Tak a sedmička a máme to hotový. Super. Vidíte to, krásný obrázek. A kolik máme času? No, ještě jeden obrázek. Tak, začneme čtverkou od vrchu, to je nejlepší. Tyjo, tady je hodně trojek teda, když vidím. Ta čtverka už zmizela, vidíte to, tak trojku, to je tady hodně. Se nám ukáže trojka, dívejte se na to. No a už je pryč, už zmizela. Vidím sedmičku. Je nula dole. Bude kůže asi. Ano, to by měla být kůže. Jednička. Vidíte se, jak se to vybarvuje pěkně. Tak, výborně. Dvojka. Tak, šestek tu je taky dost. Já už nepoznám šestku. Tady, tady asi. Ano, máme to. Máme to. Teďka sedmička. Bude kluk s brýlem a určitě. 8. 8, 8, 8 je pryč, desítky, co tady, dvojka,
0, 1, 2 a 5 zbyly. Tak a zvládli jsme to výborně. To je smutný kluk nějaký. Tak to je škoda. No vidíte, mohl se víc usmívat. Tak, takže tohle bude všechno. Tak, pro dnešní video je tady tohle všechno. Tak, identifikovali jsme dalšího podezřelého výborně a zbývají nám už jenom poslední řada obrázků, tak na to se podíváme v příštím videu. Pro dnešek je to všechno. Já vám děkuju, že jste koukali, určitě dejte like a odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. A já se na vás budu těšit zase příští díl. Mějte se krásně a ať se vám daří. Český vidlák vás zdraví. Ahoj!